Tak dneska si tedy představíme jeden zajímavý faucet s názvem Mine Bitcoin. V čem tedy spočívá a co se tady dělá? Máte tady, jak vidíte, takhle nalevo workera, neboli pracovníka, dělníka, kterého posíláte těžit. Tady vidíte 4 zóny, do kterých ho můžete poslat těžit. Máte tam určité částky, v základu jsou poloviční, jakmile se přes váš reflink zaregistruje aspoň jeden člověk, tak se vám takhle navýší. A máte tady, jak vidíte, i procentuální šanci získat tady ty oblečky, které vidíte tady na té levé straně. Ty oblečky jsou samozřejmě dobré k tomu, že jakmile si ho takhle rozkliknete a dáte použít na 25 minut, tak ho můžete dle toho oblečku poslat do té zóny. Jo, když použiju tenhle ten poslední, tak mi to pak těží 6000 za 20 minut, což je interval. Ten obleček je, jak jsem říkal, na 25, což znamená, že když si to pohlídáte, tak každý z nich můžete využít 2krát. Jo, pokud tedy budete těžit a vyskočí vám jakoby výběr, buď ten obleček nebo odměna, tak je vždycky výhodnější vzít ten obleček použít, protože samozřejmě vám to dá mnohem víc. Pokud tedy máte alespoň jednoho toho referála potom, tak není vůbec problém tady sám za sebe si vydělat kolem 100 000 satoshi během toho dne, pokud máte chvilku času to sledovat, a vyplací úplně bez problémů. Odměna z referenčního systému je 20%, jo, můžete si tedy tady podívat na výběry, jo, tady to hash znamená, že to proběhlo. Můžete sledovat, tady vidíte, že už tady mám nějakých 250 000 znovu poslaných. No, já si myslím, že zítra už tam budu mít další 250. Jo, pokud už máte nějaký ten tým, který pracuje taky, tak samozřejmě jde to mnohem rychleji. Není v tom vůbec žádný problém. Jo, když se tedy vrátíme zpět, tak tady vidíte, že já můžu tedy poslat v tom základu, otěžit, stačí dát start mining a prostě to jede. Zapne se počítadlo a pracuje to samo, nemusíte to nějak sledovat, klasika, prostě 20 minut interval. Od stejného tvůrce jsou ještě 2 podobné faucety, ten jeden mě vůbec nezaujal absolutně, a druhý se jmenuje Like Bitcoin. Spočívá to čistě v tom, že máčknete start game a můžete tady hrát, tady vidíte, musíte trefovat zeleného smajlíka. Když dám pokračovat v hraní, zkusím levou stranu, znovu jsem ho trefil, ta odměna je vyšší. Jo. Když bych dal dál, zase můžu zkoušet, samozřejmě ta pravděpodobnost, že to trefíte potom, už je dost malá, takže já to většinou dál nehraju. Nejlepší je to nehrát vůbec, protože mi přijde, že pokud to zkouším na té druhé léně, tak se nedostanete na úspěšnost ani 50%, i když by to tak mělo být. Takže nejjednodušší prostě brát 1000, tady je interval každých 15 minut. Jo, tady vidíte, že taky normálně vyplácí, tady zase mám 100 000 posláno. Není v tom žádný problém, začal jsem s tím zhruba před týdnem, nebo před týdnem a něco. Je to celkem jednoduché, moc jsem se tomu nevěnoval, teď plánuju tady ty 2 faucety využívat naplno, takže proto dělám i tohleto video. Pokud byste měli zájem se do nich zapojit, tak registrační odkazy najdete v popisu toho videa. A kdybyste k tomu měli nějaké dotazy, tak v tom popisu jsou i kontakty, můžete mi napsat, zeptat se. Není v tom žádný problém. Já doufám teda, že to bude dostačující a myslím, že to není nic složitého.